závodě. Ale vítej, první věc. Nekopat do aut, protože to je novinka. To nově udělání, ne? Jednoznačně. Za to je penalizace. Penalizace, za první si hlašte. Tam dojedu. No, tu jo, jsem daleko nedojel. A už to jede, ho. Ty krásu. Už to nejde, ho. Ale to mě to vypomíná, ho. Tohle to je moje starostní zvonka, ho. Ale to byl, který jezdil rychle. Ten byl, protože on.